olympijských hrách v Riu. Skvělá věc a samozřejmě ta největší hrdost. Tam musím říct, že mě nejvíc oslovil ten výraz obličeji Jirky Prskavce, když dojel, protože bylo vidět, že má za sebou obrovské množství práce, přípravy a hodně to vypadalo, že to nedopadne, takže přiznám se, že jsem mu to strašně přála. No a stal se takový malý zázrak a i s tou malou chybou máme medaily. A já jsem samozřejmě hlavně ráda za Jiřu, protože se to zaslouží. No tak jelo se mi perfektně, já ty finálové jízdy mám hrozně rád a vlastně od startu až do té 13. branky mi to vycházelo. V 13. jsem se dotknul a věděl jsem, že prostě ty časy byly stlačeny fakt nízko a že na to, abych mohl vůbec pomýšlet na medaily, to musím napálit a to jsem udělal a opravdu mi to vyšlo úplně brutálně a nakonec je z toho bronz, takže paráda. A byl to krásný pocit, strašně jsem mu to přála, ale zároveň jsem byla malinko smutná, protože jsem věděla, že jel krásný čas a mohl být první, ale samozřejmě medaily z olympiády se počítá a je to super výsledek a jsem strašně šťastná nejenom za malýho Jiřu, ale i za toho velkýho Jirku a je to super. Přála bych to každý mamince, aby se cítila tak, jako jsem se cítila já po dojetí mýho syna na cíle. Moc vám děkuju za všechny ty krásné zprávy a za to, jak jste fandili. Tady to je i vaše zásluha a já vám za to strašně moc děkuju. Ahoj a doufám, že se brzo uvidíme na Lipně.